Hello, boys and girls. Welcome. This is the unit 4, A Day at the Zoo. Tak, vítám vás u další lekce, lekce 4. Lekci 4 najdete na své stránce 24. So please open your school book at page 24. And let's listen the story. What's happened at the zoo? Takže připravte si učebnici a vrhneme se na poslech. Are they monkeys? Listen and read. Yes. Are they dangerous? No, they aren't dangerous. Are they friendly? Yes, they are. They're very friendly. No. A Polly, look! Hello! It's Greg and Jack! Tak, jdeme pokračovat. Sami si teďka přečteme a přeložíme do českého jazyka. Hooray! A day at the zoo! Opakujte po mně. Come on! Let's go and see the penguins. Tak přeložíme. Hurá! Den v zoo! Pojď! Pojďme se podívat na tučňáky. I like penguins. They're funny. Opakujete po mně hezky? Yes, they are. A překládáme. Mám ráda tučňáky, jsou zábavní. Funny. Ano, to jsou. What's in there? I don't know. Let's ask the keeper. A co je tam? Nevím. Pojďme se zeptat toho ošetřovatele. Excuse me. Have you got any animals in there? Yes. Promiňte, máte nějaká zvířata tam? Jo, mám. Are they dangerous? No, they aren't dangerous. Jsou nebezpeční? Ne, nejsou nebezpeční. Are they friendly? Yes, they are. They are very friendly. Jsou přátelští?
Ano, jsou. Jsou velmi přátelští. Are they monkeys? No. Jsou to opice? Ne. Oh, Polly, look. Oh, Polly, podívej. Hello. It's Greg and Jack. Ahoj. To je Greg a Jack. Tak já doufám, že opravdu čtete se mnou, že tam nelenošíte někde u obrazovek, ale že jste aktivní. Tak, takže toto je příběh ze zoologické zahrady a my v něm máme nová slovíčka. Pojďme se na ně podívat a hnedka si je zapíšeme do svých slovníčků. Takže otevřete si je a pojďme si zapsat nová slovíčka. Budeme je potřebovat. A nová slovíčka jsou funny, dangerous and friendly. Funny je zábavný nebo zábavní, dangerous nebezpečný nebo nebezpečný, friendly přátelský nebo přátelští. Funny, dangerous, friendly. Pojďte zopakovat. Funny, dangerous, friendly. Tato slovíčka si zapište pod novou lekci číslo 4. Takže si udělejte nadpis čtvrtá lekce nebo unit 4 a tato slovíčka si zapište pod to. Také se nám v textu objevila slovíčka zvířat. My si slovíčka zvířat necháme na příští lekci, ale měli jste tam penguin, množné číslo je penguins a monkey. V množném čísle monkeys. Monkey píšeme monkey. Penguins píšeme penguin. Jo, takže to už si taky klidně můžete zapsat. No a my budeme pokračovat v pracovním sešitu. Open your activity book at page 29. And look at exercise 1. Listen and circle yes or no. Takže poslouchej a zakroužkuj ano nebo ne. Listen and circle yes or no. 1. Are they cats? Are they dinosaurs? 3. Are they dogs? 4. Are they monkeys? 5. Are they penguins? 6. Are they monkeys? Tak pro jistotu pouštím ještě jednou. Activity book. Listening 36. Listen and circle yes or no. 1. Are they cats? 2. Are they dinosaurs? 3. Are they dogs? Are they monkeys? 5. Are they penguins? 6. Are they monkeys? Tak, tady jste mohli slyšet krásnou otázku. Are they cats? Když by to byla věta oznamovací, to už jsme si říkali v předchozí lekci, tak by bylo they are cats. Oni jsou kočky. Ale když se chceme ptát, tak se to přehodí. Sloveso být je na začátku otázky, takže are they cats? Are they cats?
Yes. Zakrůžkovali jste yes? Jdeme na dvojku. Are they dinosaurs? No. Zakrouškovali jste no? Další otázka byla, are they dogs? Yes. Are they monkeys? Yes. Are they penguins? No. Are they monkeys? No. Takže měli jste to takhle? Chválím. No, já jsem nešikovně vám své výsledky už ukázala před poslechem, takže doufám, že jste si toho nevšimli a že jste to dělali samostatně. Tak, no a teďka jí půjdeme na procvičování právě těch slovíček friendly, dangerous and funny. Takže co znamená friendly? Je to od slovesa friend, což je kamarád, takže kamarádský. Danger, nebezpečný, dangerous. And funny, fun je zábava, fun je zábavný. Takže tigers, they aren't friendly. Co to je to aren't? Vzpomínejte si. Tak, kdyby byli kamaráčtí, tak by tam bylo they are. Vzpomínáte? Ale určitě tygři kamaráčtí nejsou. Takže they aren't, což je are plus to not. Vzpomínáme na sloveso být? Doufám, že ano. Tak, no ale tygři, the tigers, they are dangerous. They're dangerous. They are dangerous. They're dangerous. Tak, tady jsem vám řekla. Stažený tvar i plný tvar slovesa být s tím ar. Takže oni jsou nebezpeční. They aren't funny. They are not funny. They aren't funny. Takže opět jsem vám to přečetla v plném tvaru are not a ve staženém tvaru they are not funny. They aren't funny. Je to to samé. Pořád je to sloveso být. V kladné a záporné větě. Takže the tigers, nebo they aren't friendly, nejsou kamaráčtí. They're dangerous, jsou nebezpeční. They aren't funny. No a vaším úkolem bude teďka popsat ty hady, já to zase musím takhle zakrýt, ty hady a popřemýšlet, jestli jsou kamaráčtí, nebezpeční, přátelští, jak to s nimi je. Tak pojďme na ty hady teďka společně. Takže co určitě jsou? Já vás neslyším, zkuste si v hlavě říct, že oni jsou nebezpeční. They are dangerous. Tady to vidíme v tom předchozím. They are dangerous. Co dál? Are they friendly? No. They aren't friendly. Are they funny? No. They aren't funny. Takže takhle bychom to napsali. They aren't friendly. Mým krasopisným písmem vidíte. They aren't friendly. They are dangerous. A they aren't funny. V podstatě úplně to stejné jako tygři. Vidíme? Tak. No a teďka váš domácí úkol je obrázek číslo 2 a 4 na stránce 29 popíšete ty pejsky, puppies a Kvizyho a Ziggyho. A to mi pošlete. Takže budete psát celé věty, využíváte slovíčka friendly, dangerous and funny.
A píšete v celých větách, oni jsou, oni nejsou. Ano? Takže 6 větiček mi pošlete za domácí úkol. Mějte se fanfárově a báječně. Pa, pa, pa. Bye, bye.